Ty vole, 1160 oši, co chceš řešit jako? Hele, ono to tak odpovídá. 40 tady na kvádr, 400 deadlift. Čau lidi, vítáme vás u nového videa. Dneska tady mám opět Peťu Petráše, světového rekordmana v trojboji 1160 total. Kdybyste to ještě nevěděli, to musíte všichni vědět. Čau Peťo. Čau, ahoj. Hele, spoustu lidí zajímalo, jaký má Peťa úchop, takže dneska si dáme souboj úchopů. Akorát, máme tady, že jo, samozřejmě tři naše úchopy a máme tady dva prototypy, jo. To je trošku jiný, než jsme zvyklí. Protože já se přiznám, zapomněl jsem je vzít, takže Pavlis ještě ráno v 5 letěl přes půl republiky pro něj, jo, vyzvednout. Ale to nevadí. Už jste viděli souboj úchopů s Čestmírem a zajímalo vás vlastně, jak je proti českému nejlepšímu strongmanovi. Český, no to už je světový prostě, světový nejlepší trubař. Já trénuji úchop trošku jinak, jak vy, ale tady tohle se mi jedu po první životě, takže uvidíme. Jinak vlastně tadyhle ten úchop, jak máme protáčivý plastový, tak normálně je 50 průměr, že jo, Axley. Ale bohužel Petr je nadměrnej, jo, tak jsem vzal něco pro normální lidi, jo. Tohle je osmička. Já jsem to taky ještě nejel, takže si myslím, že tohle bude teď šílený hardcore, jako, jo. Takže jo, a vy nezapomeňte sledovat až do konce, protože teď to bude zajímavý, jo. Všichni obří si myslí, že natrhnou chrta, ale chrat jim natrhne prdel. Jo, takže teď se na to vrhneme. A kdo chce trénovat na turnaj, tak můžete koupit úchopy u nás na e-shopu. Právě že já ty nechty mám, proto je mám delší trošku. Já mám větší jakože dláň, ale prsty jak kdyby kratší. Ale hezčí. Ale víš, kdyby byla, víš jak je ta pohádka, ne? O těch jezinkách. Jen tři prstíčky tam strčíme, tak Petr, kdyby tam strčil tu ruku, tak by jim zboural i futra, víš, co by to vypadlo. Celý. Jen dva prstíčky, a tam taková mnohý hlava. Potem, jeskýnko. Jeskýnko, to je zase na pohádka. Jak je? Tak do toho ne. To byly jezinky, ne jeskýnky. Jo, jezinky. Ale chtěli ho strčit do jeskýnky. To si pleteš úplně si to pleteš, jako ty pohádky. Ale já jsem si to právě jenom, že jít do jeskýnky jako Petr, tak víš to, tak to je z pohádky horor spíš, takže... To je nule. Texaský masakr třemi prsty. Podivínský masakr by to byl. A ty jsi Podivína originálně, jakože jsi tam narozený? Podivínčák. Div z Podivína. Hele, tak začnem, nechám Peťu, ať si vybere jako první, dáme nějakou startovací váhu a můžeme jít na to. Čím začnem? Já bych se začal tady tímto. Ale já taky, protože tohle jsem ještě nejel, tohle je prototyp 8 centiáků průměr. Protáčivý, plastový, hnusný, kluskej. To jsou zvědavý teda, kámo. Ale já si myslím... Jako kdyby ho lidi chtěli, tak ho můžeme taky vyrábět, no, ale je to s tím prototyp, uvidíme na Petrovi, to testujeme. Ale já bych asi tak 30 kilo max, jako dal na začátek. Ty začínáš, vole, třeba já potřebuji mít nějakou challenge, ty vole, něco překonávat. Obě dvě ruky nebo jednu? No jenom jedna stačí. Jako ty to máš lepší úchop, víš co? Můžeš jak chceš. Šetři se, budeš mi ještě, neboj se, ještě máš čtyři úchopy pak na obě ruce. No tak to jde. Ale takže Peťa tam má teď 45. Dobrý. Počítá se to, když no, tady vyklouzne, nevadí. Zec to, udržel se. Nevadí, že to musím, nemusím. Ne. Udržel jsi to tam, takže... Ale když už ti klouzala, tak to mě moc nepotěšil, ty vole. Ale to je tak široký průměr, že vlastně strašně nepříjemný to držet. Já vlastně ani nevím, jak mám jako zabrat do té ruky. To je takový doplněk jenom pro ty, co nemají světový all time třeba v treboji. Tak... Dobře. To přišlo, že jsi to dal líp než předtím, ty vole. To dal, no. Teď jsi to líp chytil. No. No, podle mě, jak je to pro tebe lehký, tak si to špatně dělá. No máš to tak, že třeba lehčí série tě bolej víc než ty těžký? Jo, mám to tak, určitě to tak mám. Pro mě taky na závodech bylo 290 lehčí, jak pomalý 70.
protože já se musím jak kdyby zvyknout na tu váhu. Jasný. Jo, že pro mě jsou třeba prostě ty poslední pokusy, já taky nedokážu skákat prostě tak, jak první pokus, druhý, že tam mám rozdíl, já nevím, 30 nebo 40 kilo, prostě dokážu prostě ten poslední jak kdyby jenom o 10. Mm-hmm. Prostě, že ono to extrémně stěžkne a už je to úplně jiné. Takže nejtěžší na tom, vlastně, když jdeš ty maximálky, je vždycky dostat se na ty váhy? Dostat se na ty váhy, ty skoky. Jo, že potřebuješ jak kdyby šetřit sílu, ale potřebuješ se k tomu jako nějak dostat, ne se vyšťavit. Tak ty jsi šel zase 420 nebo kolik? 420. A pak rovnou 460. 460, no. To jsem jako měl jako normálně natrénované, ale tam jsem si tu činku špatně položil, moc vysoko, a vlastně jsem to se neudělal, potom jsem jako zariskoval, dal jsem 70, protože já jsem na tréninku fakt jako lehce, jak kdyby dal 480, ale na 480 to už by byl moc velký risk, ale 70 jsem prostě, jak kdyby věděl, že to tam prostě, já jsem tu, jako, tu sílu jsem tam měl, jo. Tak jako kdybych to jako neměl v sobě, tak to nedám, ale necítil jsem se zrovna nějak slabě, vyčichle ten den. Podle mě jsi měl docela formu v ten den, nejlepší na světě. Tak. Ale takže teď tam máme pade vlastně, Peťa to dal docela easy, takže no, musím taky, vole. No, nevím. Ale já bych mu to uznal. Počkej, uznáme mu to až podle toho, jestli to dám. Co? Já nevím. Hotovo. To je zdáš? No ne, to nemůžu ani odlepit. To nejde zmáčit prostě. Počkej, já to ještě zkusím. To otevře, vole, mě to prostě otevře ruku. Máme tady asi 1-0. Jo, no, ha, 5 kilo. 5 kilo, veď? Kámo. Ta otvírá, kámo. Ale to je fakt hrozný, to nejde vůbec zmáčknout, ty vole. Musíš takhle udržet to zápěstí, jak ho neudržíš, tak musíš ho držet furt takto, jak se ti otevře, tak. Takže máme za sebou první 8-centiákový axelton, to vlastně není ani axel, vole. Prostě 8 centiáků průměr plast, protáčivej, vyhrál Peťa, no, jednoznačně. Roštípal mě. Jdeme dál, 1-0. Jdeme dál. 1-0. Tak, teďka vybírá Hans. Hraješ si rád koulem, aby jo? Jo. Víš, že jo. Jako každý. Záleží na průměru, vej. Tady to jsou koule a grepy, takže... To bude takový balšové gule, vole, to jsem neměl už ani pamatu. Balšové gule. Ale jako, tady je, vole, x různých technik, jako jo. Jediný, co vlastně nesmíš, že si to takhle chytí kotím. Můžeš jakkoliv, jo, jako, jenom ne ze spoda dát jako ruku. Jakkoliv prostě, jenom to nedržíš takhle, já, takhle já, pod tím já, prostě, jo. Takže třeba zhruba takhle. Já. Kilovole, to je, když přeložíš 50 kg na mrtvole. Tady dělá 10 kg. Teď je tam 55, to jde vlastně čestě, viď? Tak to teda ani náhodou. Ani nemusím být inženýr na to. Tam museli do prostředka navařit ty plíšky ještě, aby jsme měli podle čeho přesně to. A pak až budeme dělat ten turnej, aby to bylo fakt přesně a nemohl to nikdo napadnout. Takže
konečná. To bych si neuznal už. Sněhu zamastil, k***a. To zní. Už tě otvírala taky, veď? No, já si myslím, že asi to je uznatelný, takže 65. Peťa, což je asi jako novej nějaký highlight. Máš nový rekord, takže si můžeš říct, jestli chceš ještě nějakou váhu? Jestli chceš ještě přijat úplně dál. Já bych šel dál, ne? Musíš se šetřit. 65 nový rekord na kouli. Takže s koulema mu to jde. To... Jo, s koulema mu to jde. A teď tady ten... To... Hlavně, teď, takhle. Hele, teď jsme jeli, tady to je pro normální lidi a teď pojede ten. Tady pro normální lidi. Teď pojeme moji velikost. Ne tvojí. Akorát teda chci říct, že vlastně u té koule nebyl zaskočený velikostí, že jo? Takže mám, měl výhodu. Právě. Já na to nejsem zvyklý, že jo? Prostě. Takže druhý ucho máme za sebou, 2-0 pro Péťu a dal 65, což je vlastně zatím, co jsme toho člověk nikdo nedal. Porazil Česťu o trošku. Tak, co jdete, kolik tam je hnedka? Hele, teď je tam 65. Řekni, teď jsem si vybral válec na třetí. Jo, jo. Teď jsem si vybral já válec, tady ten úchop mi jde asi nejlíp ze všech, takže tady zvedne vlastně největší váhu. Takže jde na to. Začnem 65. To je easy, no. Jdu pro 25. Teď tam máme vlastně 90 na první pokus, nebo na druhé, tam to bylo jen taky testovací, ale já jsem asi nejvíc jel tréninkově jednou 120, si myslím, takže jako už se blížíme. Svítí se mi na jeden bod. Klouže. Je, ta je těžká. Je to svinský. Jo, a teď nezapomeňte sledovat až do konce, protože teď jsem začal bodovat a teď teprve to bude lítat, takže zvoneček, jo, a sdílet. Ne, jenom odběr. Jo, odběr, vole, a odběr hlavně, že jo, to je jasný. Zvoneček a sdílet, ne. Zvoneček, ser na sdílení, zvoneček. Ne. Odběr. Jo, ty jsi mě tolikrát splet, vole, že jsem už to splet. Ne, já. Ano, já jsem tě lidi úplně. Já jsem tě jednou nesplet, já jsem ti řekl jednou správně, jak to máš udělat, a ty jsi to třikrát špatně, to je rozdíl. On je vždycky namaštěný z těch fyziků a on to zamastí a potom to nemůžu zvednout. Správně, proto jedu první. To. Už kouže. Můžu tu levu, jo? Můžeš jakou chceš, můžeš jakou chceš, jako to je freestyle. Pojď. Ale a co ty ho furt nabádáš, aby to ještě chtěl zkusit? Ty nechceš, aby jsem vyhrál bod, nebo co? A to chci udělat napínavý. To je napínavý už takhle. Tak to bude napínavý, kámo. Ta rozhodne, ta poslední. Ještě, že máme ten váleček. Ten mi jde ze všeho nejlíp a díky tomu jsem se vybojoval jeden cenný bod, ty vole. No. Co bys tomu řekl, Peťo? Co ti mám k tomu říct? Tak je lepší, ty vole, tak co jako? Hej, ten totál jsem nezvládl, tak aspoň tohle. Totál byl tak jenom o 300. Tak. Ale vyzkoušej, jaký chceš jet a jako... Co bys chtěl jet? No, jako tenhle ty nemám rád ani jeden, ale jakoby, já bych šel kvádr. Chceš kvádr? Tady hodně záleží na tom, na palcu. Ten jak ti ujede, tak je to velký. Ty vole. Je dobrý. 1160, hoši.
co chceš řešit jako? Ale ono to tak odpovídá. 40 tady na kvádr, 400 deadlift. Držíš. Já jsem dojel. Ale to je deadlift 400 jaký klouže, ne? Jakdy? Kámo, to není možný. Tak když nejde předu taky masňák, vole, tak... Ale oni tam ti to čistí, ne? Vždycky tyčinku před tím pokusem. Jo, čistí to, no. Mastňák. Si budu muset taky koupit ten kartáč, ale na to železný, kur... Nekam, bohužel. Chceš zkusit víc, Peťo, ještě? Třeba 5 kilo? 5. 45 kilo na kvádr, to nikdo nešel, ani se ke 40 nikdo nepřiblížil. Jo, já jsem šel, myslím, tréninkově jednou asi 32,5 nejvíc, jako, takže tohle je docela brutální skok. Tak pojď, ty vole, musíš, ty vole, nastavit laťku tady. Já ho musím nechat soustředit jinýho v zóně, ty vole, protože on pak bude se vymluvat na mě. Nazvej se, pojď. Hodí. Nadlehčil jsi to jak ten robotický vysavač zase, jak jezdí potom. Ty vole, 5 kilo blbých 5 kilo, co to udělá? To je hrozný rozdíl, co? Ale tak já už asi nevyhraju, protože máme tady třetí, čtvrtý uchop. Třetí nebo čtvrtý? Čtvrtý. Čtvrtý a zase jsem prohrál, takže 3-1 to je. Jo. Hem, tady podle mě záleží hodně na palci, ty vole. Máš prostě hodně. Ten palec silný, viď? Takže ty jsi takový paleček. Ne, tak protože... Tak on málo ukazuje, víš. On hraje plista hodně, jak mačka, vole, tak poslední jsem hrál Surio Mario Computer, nebo co to bylo. Ne, tak jinak vlastně. Ty jsi hrál PlayStation, tak on by promáč ten ovladač, on by úplně ne, já hraju plista a ty, jak jsi v tom bagru, tak ty to máš to vlastně. Jo, a jo, to? Ano. Ty děláš palcem tam něco, že jo? Tak to zvrchu to držím, no. Ale jako, já taky? Jako za celý den tě jenom ani bolí prsty. Ale já taky umím bagrovat, akorát já vždycky jenom bagruju jenom jednu díru a zase do toho. Takže dáme. Takže máme tady poslední uchop, asi bych ho nazval nějaký špunt, ne do prdele. A vlastně tohle je taky, ta technika je vlastně jedno, musíš to držet prostě za ten vršek a nesmíš se dotknout tady tej spodní hrany de facto, takže jestli to držíš takhle, vole, je to jako na tobě, no. Ono ti to nedokáže se do té roviny dostat. Já to budu fukat, jestli se to odlepit, vole. No, dobře. Ale je to skok. 2,5 kilo blbých a už otvírá. Já si myslím, že víc jsme nejeli, 22,5 jsme jeli podle mě nejvíc. Se to bude muset celý vypípat, ale to nevadí. Ale je to tam. Není možné, ku... Ty vole, loglift jsem mu dal, ty vole, tohle mu nedáme, vole, by mohl trénovat, to nemůže. Je tam o kilo víc jenom? Ty vole, jenom o kilo víc! Fear comes on like a fever.
je to kilo ne, vole? Kilo ne? Ty vole, teď se ukáže to. Tak přesně takhle, teď to udělal dobře. Jsi to opřel hezký o ten palec, to bylo dobrý teď. Ten už je vyšťavená ta pravá. Já jsem si to teda taky opřel palec, ale počkej. Koší, vyběžte točit zmrzlinu. Vy můžete i tak točit zmrzlinu, a ne. Tady vole, uchopy. Prostě, to se mi porazilo to kilo, no. Dobrý, už nechceš? Chceš jít ještě víc, Peťo, nebo už ne, tady na to? Ale já si myslím, že 25,5 to je rekord, to nikdo nedal. Ano, je to rekord. To je, jako jestli tam chceš něco dát ještě? Nějaké... Máš ty půlky? 26, no. Když by to dal kruh? To dělá opačně. U lehký dělá, že to je těžký, a pak je to vlastně lehký. Proč to nemají ostatní? Proč to nemám já také? Dej tam 2,5. Není možný. Není možný. 28,5? 28,5, to je rekord prostě. Boží vole. Chceš zkusit 30? Daj mi 30. Okej. Okay. Ty vole. Už jsem se chtěl obysit, by to dal. Ještě, že to jo. Konec. Takže kolik? 28,5. 28,5 si dal. Kdyby se obřeli na 30, tak to bude, vole. 31 bylo dost už. Takže máme tady poslední uchop, vlastně špunt, a tam mě Peťa úplně přejel. Myslím si, že vlastně přejel úplně všechny zatím. Jo. Dal 28,5, 31, už sice nadlehčil, ale už... Ale možná už jsi taky vyčerpaný po těch všech, jo? Zase kdyby jsi to fresh, čerstvý, vole, tak to. Takže 28,5 teďko je nastaveno. Já jsem dám nějakou tabulku srovnání vlastně těch nejlepších výkonů, takže na něco dal Peťa nový rekord. Víš, proč máme tolik views na videu, protože se furt musím dohledávat, kdokolik dal, vole. To, já se sám koukám na ty videa. Super ty brďo, dobrý. Takže máme tady závěr videa, já moc děkuju Petrovi, že přijel. A chci ho poslat zároveň do prdele, ať už nejezdí, protože mě zase porazil. Co uchopy? Ty byli super, bylo to něco nového, bavilo mě to, fakt super, dobrý to bylo. Jo, a vy jinak, vy jste všichni viděli, jak mu nastavil laťku, uchopy najdete u nás na e-shopu, takže trénujte, uděláme určitě nějaký turnaj, až se rozvolní doba. Ale no. Myslím, že zrovna Péťa bude v největším tréninku, když uděláme ten turnaj, aby nepřišel. Takže... Musíme to udělat v přípravě na závody, jo? Protože v přípravě má klapky, vole, jak mají koně, víš? Já mu vždycky puču, když má přípravu, aby neviděl nic vedle. Takže to uděláme přesně v ten moment, aby on tam nemohl přijít. A kdyby náhodou přišel, tak mu dáme kategorii nějakou špatnou. Příprava. A Péťo, z těch 5 uchopů, jaký jakoby tě nejvíc bavil? Nejvíc mě bavil asi tady ten poslední. Ten špunt a nejhorší byl ten váleček. Že ten špunt není o váze, ten je fakt o té technice, víš? Jako, že tam nezvedneš raketu, ale jako byl relativně malou váhu. Prostě to, a o tom je to hnedka stisku, znát strašně. Strašně o palci to je vidět, o stisku toho palce. Ano, ano, máš pravdu, je to o tom palci. Tam nevím, asi si to neumím chytnout, tu kulatinu. Je to prostě něco jinakšího. Tohle je Peťa Petráš, nejlepší trojbojář nejen v Čechách, ale i na celém světě, i na Marsu, i na Venuši, kdyby náhodou jste, vole, už to nechci točit jinak, jo? Takže já děkuju moc, děkuju, že jsi přijal tohle výzvu, nezapomeňte ho sledovat, IGčko a všude, jasný, Facebook, mě taky, Paulise, všechny, nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat, tyhle z ty uchopy najdete u nás na shopu, tak trénujte, čau, mějte se. Mějte se, čau, jen do prdele. Teď můžem. That's why you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Takže hele, já tě ještě tady udělám trošku, jenom trošku proteinu, jenom protože jsi mě porazil. Kdybych porazil, já tebe tak tě mám hovno, jo. Marinované. Zasloužil jsi to teď. Zasloužil jsi to.
dobrý člověče. No ale vlastně, kdyby si to nezasloužil, tak si může koupit nahor zpět, že jo? Cože si můžeš koupit? Nahor zpět, to ti přásil. Nahor zpět? Všude, kde budeš nakupovat, zkus tam zadat hor zpět, jestli to bude fungovat. Jenom jako Hans zpět. No jasný, jenom v Lidlu to nefunguje, ty vole. Lidi to furt dělají u kasy a... U kasy, vole, hor zpět a furt ty párky stojí stejně, ty vole. Ale už domlouváme anabolit hor stýden, no. Ej, to byla prdel. Jdeš do Lidlu a tam ty koňský klobásy a hor stýden.